Tak jo, čau čau, tak dneska se teda vrhnu na druhý round tady Telemetry Cupu. Zkusím to, uvidíme jak to bude. Vůbec jsem neměl čas teďko trénovat zase, samozřejmě racing. A vlastně jsem teďko přeskočil v podstatě i practice, takže půjdu rovnou asi do kvalifikace. Tak jo, možná stihnu tak jedno kolečko. A až to tady rozbiju, tak zkusím prohnat zase nějakou rally. Tam jeli Falco s Jackem, nějaký ten Poulan. Tak bych to chtěl zkusit. Trošku je pozlobit. Tady ta Charlotte je zrovna docela taková těžší trať, než třeba byl ten Phoenix minulý týden. Teda nebo minulý týden, před 14 dněma, nebo kdy to bylo. Že? Ručka funguje. No to bude pěkný. Tak hlavně nikoho nesestřelit, to bude asi nejdůležitější. Tak a hodím tam kvaldu. Green. Uvidíme, co z toho zejde. Tady to trošku nakopává. Nevadí. To bylo moc. Check a
No, tak se mi bohužel nepovedlo vzít žádný kolo. Takže jsem se krásně zařadil na poslední místo. Ještě si to tady prokroužím. Tréninkově. Zkouším si Jokera. Takový zapeklitej tady taky. To bude asi rychlá smrt. Jo, takže pojedu v heatu 2. A jak to máme tady? Heat 1. Jeden postoupí do feature, z heatu 2 postoupí taky jeden do feature, jo. Pak se pojede nějaký seamate. Svany, čau čau, hele, tohle je Telemetry Cup, co pořádá, no, Discord skupina Telemetry Coaching.cz. Tak tam se to pořádá. Takový komunitní závod. Já tam přepnu na někoho dalšího. Takže v tom, jo, hezky to tam lítá. To byl krásný start. Všichni to tam poslali v první zatáčce hned do sebe. A to Subaru se mi líbí, to si budu muset taky někdy pořídit. Jako to máme Šindelář. Limon, další děláš limon. Už někdo na tribuně. Další na tribuně. Fiesta je top, nemůžu říct, no nejel jsem s Fiestou vůbec. Ani s tím Subaru, mám jenom ten free Beetle, takže nemůžu posoudit, bohužel, no. Ale pro mě je designově nejlepší Subaru, protože já mám hrozně rád Subaru. Vždycky, když je cesta k Subaru, tak tíhnu k tomu. No. A Fiestu dneska asi nikdo nejede, koukám ani. Mám je to jenom Subaru a Beetle. No, tady to vypadá na pěkný souboj ještě. Ale je to tam. Limon se dostává dopředu. Dneska to nevidím moc nadějně, no. Minule jsem tam na supa dojel, aspoň pro nějaký bodíky, ale dneska to nevypadá moc dobře.
a je tu méně lidí. Ne, není to omezený ratingem vůbec. Klidně se může přijat kdokoliv, kdo prostě má, kdo má trať a oni jsou tam snad to, asi většinou ty free trati dokonce, tak. Teď jsme jeli Phoenix a teďko je Charlotte a ještě nevím teda už co bude, ale měl by to být bez ratingu v pohodě, není to nějak omezený. Co se tam stalo? Je tam zpomalil ten limon takhle. Osm kol, jo. Teď jsme v šestém kole, dobře. A tohle to je pěkný souboj, to vypadá. Je tam ještě někdo další. Petr Jirka jde, Majer jde, ale ty jsou tam někde bez souboje vzadu. Chyba. To je nepříjemný. Tak tady asi rozhodnu to, no. Sedmý kolo, takže kolečko do cíle ještě zbývá. To tam opřel o ty pneumatiky, to je. Teď kluci s Beatlema už si jdou na pohodu, koukám. To už by měl být cíl. Drobku, čau. Další chvilka poezie v Rally Crossu, no nevím. Uvidíme, jo. Kluci to dojeli. Tak a s kým já jedu? Richa. Kokeš. Roman přijel a já jo. Tak jdem na to.
lot. We've put in plenty of fuel to finish the race. Ten Beetle je zdarma, to co jedu já. A pak jsou tam ta Fiesta a to Subaru, to už je placený. Ježiš, to jsem teda... se otočil až moc. Charlotte mi moc nejde, ten Phoenix mi vyhovoval líp minule. Ten jsem měl naježděný. Jaj, no a je to háj. Tady jak trefíš tu zeď, to už je pak špatný. Když mi přijde, že si možná to auto trošku rozbil, nějak ho to zpomalilo. Toho Jokera musím zajet. Ty vole moc. Zase jsem políbil zeď. The car in P,
1, just hit the fastest lap, 42.789, 46.359. Left of fuel. No, tak to se moc nevyvedlo. Krásný čtvrtý místo z rozjištky. Tak kam mě to hodí teďko? Co to teda je teďko? C-main a B-main. Ještě ho postoupí 3. On asi jenom 9, no. Budu ten jediný, co nepostoupí, ne? Jelikož vypadá dobře v dirtu. Je tak, no, v dirtech byl taky, no. Ale v tom iRacingu je skvělej, jo. Ten iRacing je prostě to, na tu fyziku a tohle je to super. V tom dirtu je to trošku něco jiného, no, zase. A mě hrozně baví tady ten iRacingový rallycross. Ježiš, ty jo, tak to bylo pěkný, no. Byl úplně skvělý návrat na dráhu tohle. To jel tady ten druhý. A ten mluvil přímo do dráhy, no, to nebylo úplně vončo. Akorát teda to, no, je škoda možná. Ale tak ono to, zase ten rallycross v tom iRacingu není tak dlouho, jo, ale... Že třeba tam nejsou jako víc tratě, no. To takový tratě tyhle ty u těch amerických okruhů tam jsou a...
tak nějaký ten brenzeč a tak, ale to jsou vždycky takový ty raditelství trati. Jsou někde u tý velký dráhy. Prostě. A teda je tam to, je tam třeba Hell. Který teda nemám koupenej, ale... Ale třeba to, no. Já čekám, až tam budou prostě Sedlčany a nová Paka, no. A v tu chvíli to bude, úplně o něčem jiným, no. Pak tady teda v nějakém Bčku tam budeme. Zase 4. A 3 by měli postoupit, jo. OK. Tady kolo 6, tak to už by měl být konec. Tady moje B finále. We're putting plenty of fuel to finish the race. The estimated SOF is 1792. It's competitive out there. Head down, stay sharp. Remember to take the Joker. Už já je nevidím tady do prčic. Romane, neblbni. Tady dám Jokera. Vypadá, že nám jedno auto úplně odpadlo už. Tím by asi postupující měli být vyřešený. Lidu. Just at the fastest lap, 44.276.
45.448. That was your fastest lap of the session. One more lap to go. Keep going. Pulling away from the car behind. The gap is 5.4 seconds. There's the flag, it's over. No. Race control scoring has ended. Tak druhý místo. To by mi mělo v pohodě zajistit teda postup do hlavního závodu. To máme ještě 2-minutový warm-up a pak už pojedeme na ostro, jo. Šestý místo jsem si teda vyjezdil na startu toho hlavního závodu. We've got good fuel data. Tak jdeme teda do závodu. Let's go. Těch 9, co nás to teda dneska jelo, no tak jeden odpad. A 18 pojede tady to finále. Dneska slabá účast, no všichni jsou někde venku, venku je krásně. Já jsem taky byl venku dneska. Jsem osluněnej. No, a trikovi spadl, no tak asi budeme muset počkat ještě chvíličku.
Než se nám připojí zpátky. Ještě chvilku. Chvilku se třeba podívat. Taky. Záznam z toho předchozího. Tak podívám se třeba na start. No, Roman tam vystřelil hodně pěkně, tomu se ten start povedl. Kavalí, ten se odpojil nějak hned po startu. Něco stalo. Jdeme se podívat. Tady ještě jede v pohodě. Jo, a tady vzal ty gumy dokonce, no, přes párky přeletěl a pak vzal gumy, no. A totálka. Tak Patrik, koukám, že už se připojil. Tak snad už to pojede. Jdeme zase na start. Waiting on the final car to grid. Tak ještě jedno auto, no to Patrikovo právě. Ne, Patrik už. Jedno nám chybí. To měli být všichni. To vypadá. Startujeme. Šup. A tam všichni na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nevidím problém. You have to run one Joker lap. What? Joker lap, samozřejmě, že musím odjet Jokera. Celý vedle může dělat závod, je většinou čoukla. Prčic. To je stejný jak ten minulej doháje. Já nevím, jak víc doleva bych měl ještě jet, ale... Car on the left. Car stopped on the left. Car stopped ahead. Go right. Ten mě ještě trefí, ty vole. Car on the right. Už jsem myslel.
tam byla ta bariéra nějaká úplně rozhrnutá mi přišlo. Sakra. Výborně. We've got damage on the back end. You completed the Joker lap. No, to je nějaká buračka. To keš tam zabloudil. Ty vole. To ho vzal sebou málem. Co, zabijou se tam?
pěkně soupeřej mezi sebou. Někdo kouří. No tak to kouřící auto mi tam nakonec ještě pomohlo. Odstranil mi tam v podstatě soupeře. Posunul mě na 6. místo, no tak dobrý. Nějaký bod tam získám, to je důležitý. No a tím budu mít teda tohleto odjetý. A budu asi nahánět Jacka s Falkem někam na tu Poland Rally. A nebo si dám 3x own-in po Hugh a uvidíme, jestli to přežiju. Tak já se ještě trto, já se podívám na ten start tam schválně. Protože to bylo takový divoký. A kde pak jsem? Tady jsem. Tam ten far chase teda spíš. Víme, no. No a já jsem tady zatlačený úplně doleva, no, prostě. To je blbý, že jak tam člověk nevidí z toho auta, no. To pak stane tohle, no. No nic, stalo se, no, stalo se. Nejde o život. Jo, tady mě málem nabral ještě. Dobrat se na tu trať. Možná si mě ještě všimnul, vypadá to, že ještě asi trošku zabrzdil nakonec. A nevadí, hele. Čestý místo, dobrý. Není to, nejsem poslední, jako z toho mám, já mám radost z toho, že nejsem poslední vždycky aspoň, jo. Tak jo, hele, já to rychle přepnu na RBR-ko. A podíváme se tam na toho Falka s tím Jackem, jo.
Tak, zrušíme tady iRacing, dáme si tam Richard Barnes. Vidíme to, vidíme. Paráda. Děkuji, čau, čau. Hele, akorát jsem dojel teď ten rallycross. Dneska nás tam teda bylo málo, jenom nějakých 9 nás tam bylo. A jdu vás nahánět na ty polský RZ-ty asi teď. A možná si teda to, po přechodu z toho iRacingu, tak si jenom dám jako nějaký rychlej trénink trošku. Tam jste to jeli, myslím, s R5-kama, že jo? Já si dám tady tu fabku, tady mám naježděnou tak nějak plus minus, tu znám. Minule, jak jsem měl s tím golfem, tak já nevím, jestli to bylo mým mindsetem, nebo jestli jsem prostě netrefil jenom auto, nebo setup mi neseděl, nebo cokoliv, ale vůbec to nějak jako nejelo. A tady má ten Griazin, má ty jeho setupy a ty mi většinou jako docela sedí. Je jedno vlastně, má tady barák. Romane, čau, čau, ale já jsem tě tam trošku jsem koukal, trošku asi odhodil na tom startu, tak se ti omlouvám, ale já jsem se tam prostě nadspal do toho levýho pruhu a ono z toho auta je strašně blbě vidět tady. Už jsem nevěděl, kudy kam, hele. Samozřejmě jako, že jsem si trošku zanadával nejdřív, ale pak z toho záznamu je vidět, že to byla jako moje chyba spíš, no, že jsem se tam nadspal zbytečně asi, no. Jenže jak už jsem tam byl prostě, tak v tu chvíli, jak už jsem prostě se rozhodl do té zatáčky, tak už tam nebylo kam uhnout, no. Dej si gravel. Oni se jedou gravelový. Aha. Tak počkej, tak já si dám gravel. Já na tom singlu stejně hovno vidím. No to jsem na tom právě stejně, no. Já to mám stejný, no. A ještě zrovna u tohohle auta to mám tak jako fakt tak nějak jako, že z toho auta fakt není pořádně vidět, jo. A ještě potom, když tam někde driftuješ bokem, tak to už vůbec. Ale urval jsem nějaký body aspoň. Nejsem poslední. Skončil jsem šestý, nakonec tam ještě zrovna ten Jarda to byl asi. Tak tam na konci nějak nějaký gravel, jo, třeba tohle. Ten tam nějak jako to, já nevím, jestli vyjel z boxu, nebo co to tam vyjel. A přede mnou byl, myslím, Patrick Mayer. A ten to tam, toho tam nějak jako zbloknul a já jsem to tam prostě prokličkoval mezi nima a vlastně jsem se posunul o dvě místa ještě, jo. Po tom točení dojel třetí, no tak to je super ještě, no. Ono to bylo to docela divoký, no. 3, 2, 1, jeď. Ale jsem koukal, že to, Valda nakonec nejel. Bacha, pravá 5. To myslím, že tam byl přihlášený. Pravá 2, utáhne, stop. Jo, asi si budu muset trošku zvyknout. Tak mu do toho asi něco vlezlo, no, nebo nevím.
Halo. Určitě kam jedu. Potrénováno, jo. Do fíku, čau. Pravá dva, utáhne, stop. Levá dva, plus. Levá čtyři, dlouhá, 120. Pravá čtyři, utáhne, 80, přes horizont. Já nevím, já budu specialista na ty starší auta radši. Tyhle ty moderní auta nějak přestávají jít, nebo se všichni ostatní zlepšují, nebo já nevím. A mě tyhle ty auta neposlouchají prostě. Levá 5, levá 4, utáhne 2. Levá 4, levá 3, řízni. Ale s tou fabkou se 80. Asi tak nějak jako cítím líp než s tím golfem minule, no. Drž se vpravo, jo, přes horizont, jo, pravá 3, utáhne, levá 5, dlouhá, golf mě nechtěl 120. Prostě poslouchat, ten nechtěl dělat to, co jsem chtěl já. Levá 2, řízni. Levá 3, řízni, pravá 4, utáhne. Levá 4, utáhne, bacha, pravá 5. Levá 2, zúží, pravá 5, neřeš. Levá 4, mínus, přes horizont, kope. Pravá 2, utáhne, 30, levá 3, řízni. No dobrý, to by asi jako trénink mohlo stačit. Mě nebaví trénovat, já musím jít na ostro. Jinak nemám motivaci. Tak, najdeme tam polskýho Matyze. Hele, tady je ještě nějaký Matys, asi Francouz Matys, jo? Matys Lebrion. Samej Matys. Tady, hele, Rally Poland. Matys 007. To už je druhý fejkový Matys, ale hele. Je fejkový Matys polský a fejkový Matys francouzský dokonce, jo. Zasprasaný do ligy? O co? Ano, polského Matyse jsme přijali za svého, jo. Toho už bereme jakože je náš, no. Jo, co je to za RZ, ty se moc nedozvím, koukám. Že se pořádně zaprasíš, no. To ten gravel, viď? Ten mě zaprasí. Tak dáme tady Griazina. Nikolajky Arena. To je tohleto. No, to je nějaká arena, uvidíme. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně, 180. Skok 160. Levá 2, dlouhá, dokola.
Utáhne jedna. Pravá jedna. Levá jedna, dokola. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne jedna. Levá dva, utáhne, poloviční. Ještě ho napalím balík. Levá tři, dlouhá, utáhne. Drž se vpravo, 180. Skok, 70. Přes horizont, levá dva, dlouhá, dokola. Utáhne jedna. Pravá jedna, levá jedna, dokola. Pravá jedna, na most, 80. Levá jedna, dlouhá, otevře, utáhne. Drž se vlevo, 180. Skok. Cíl. Já si nemůžu pomoci, ale poslední dobou působíš tak jako, že to nechceš jezdit. Ale kdybych to nechtěl jezdit, tak to nejezdím, víš co? Přešel na VRC. To ne, to neboj. To je jenom vždycky taková jako chvilková záležitost, která mě zase hodně rychle přejde potom. Jeď, nebo ti dožere Feroun. No to ne, to nesmím dopustit. Jeď. Pravá pět, neřeš. Přes horizont, do levý vracák, vynáší, strmý, 50. Pravá jedna, neřeš, 40. Levá čtyři, přes horizont, zúží. Pravá čtyři, do levá mírná, opatrně, kope, do pravá tři, brzda, levá čtyři, pravá čtyři, levá čtyři, utáhne, pravá čtyři, neřeš, levá pět, opatrně, do pravá mírná, 80, levá čtyři, dlouhá, bacha, bacha, brzda, kope, do pravá čtyři, neřeš, pravá pět, do přes horizont, pravá šest, levá čtyři, utáhne, do kráva a druhá. Pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, skok, dlouhá, stop, ostrá brzda, do levá šest, opatrně.